Takže vítáme vás u dalšího videa, dneska to teda bude Luminy Challenge, tady máme prášek, který budeme jíst. Coca-Colovej. Dáme si na lžičku kousek teda toho prášku a pak to budeme muset celý teda sníst. No, a kdyby nám to nechutnalo, tak tady máme pití, Coca-Colu. Je to z tohohle prášku to pití. No a teď si dáme na lžičku trošku toho tak teda prášku. Na to. Trošku ještě víc. No dobrý. To stačí. Tak a je tam teda takhle. A doufáme, že to nebude tak kyselý, protože jsme to zkoušeli s jahodou a jahoda byla velmi kyselá. Já mám toho trošku míň, ale nevadí. No já taky, ale to je jedno. Je. No Sypu tak to tady. 3, 2, 1, teď. Je to teda velmi hnusné, ale jako mohli byste si to zkusit. Jako pití to je dobrý. Asi tak. Ale ne. Ale když jsme to zkoušeli točit tou jahodou, tak jsme měli celou zaprasenou pusu a proto jsme to teda ani nějak... Radši zkusili s touhle Coca-Colou. Coca-Cola není moc, teda, jak jsem říkala, kyselá. Je lepší a pití je nejlepší, když si to uděláte. Víme, že to je do pití, ale my jsme si to zkusili takhle. Jako luminy challenge prostě. Zkuste si to tak jako, neříkám, že to není moc špatný. No, možná jo, ale zkuste to. A byli bychom rádi za každý like, odběr. A byli bychom také rádi, kdyby se nám dolů do komentářů napsali své nápady na naše nový challenge, protože nás vůbec žádný nenapadají. A budeme rádi, když se na toto video podíváte. Omlouváme se, to byl Pes. můj pes. Tak ahoj. Ahoj.